Zdravíčko, dámy a pánové, já jsem Varmy a já vás vítám u nového videa a v dnešním videu si povíme to, jak získat dnešní novej wrap zdarma. Přesně tak ho, jak vidíte na obrazovce, tak ten wrap vypadá, už ho mám na svém účtu a stačí vám asi tak minutka, možná dvě minutky vašeho času a dostanete tady ten wrap zdarma. Vy, co jste dneska už byli ve Fortniteu, tak na vás možná vyskočila aplikace, nebo spíš taky video ohledně aplikace, kde vlastně se jedná o spolupráci mezi aplikací House Party a Fortniteem. Díky té aplikaci tam nějak můžete používat kameru nebo nějaký takovýhle věci, ale to pro dnešní video není úplně tak důležité. To, co je důležité, je to, jak získat tady ten wrap. Jediné, co pro to musíte udělat, je stáhnout si aplikaci House Party z Google Storeu. Nevím, jak to přesně mají lidi na iOS a nevím, jestli vám to tam půjde úplně propojit. To mi můžete dát, když tak vědět, jdou do komentářů. Každopádně já osobně vám tady řeknu postup, který jsem dělal já a jak já jsem získal tady ten wrap. Takže já jsem si stáhnul přímo z Google Storeu aplikaci House Party. Odkaz na tu aplikaci vám hodím asi dolů do popisku, jestli to najdu, takže si tam budete moct rovnou prokliknout přes ten popisek. Potom jsem se zaregistroval do té aplikace, musíte tam zadat, teď to vidíte na obrazovce, musíte tam zadat e-mail, vaše jméno, váš nickname, prostě vaši přezdívku, potom vaše heslo a pak tam musíte zadat datum vašeho narození. Nevím, jestli tam musíte zadat úplně přesný datum vašeho narození, já jsem tam dal trošičku jiný, ale musíte pravděpodobně splňovat nějaký věkový podmínky, to úplně nevím, jak má podmínky tady ta aplikace, když tak doporučuji si přečíst, jestli třeba nemusíte mít taky 13 plus, jako je to třeba v turnajích a tak dále a tak dále. Takže pokud by vám to nešlo zaregistrovat, tak je dost možný, že tam dáváte věk, který není možný, aby používal tady tu aplikaci. Takže na to pozor. Jinak to jméno tam nemusíte dávat přesně svoje, můžete si tam dát prostě jméno, jaký chcete. To jméno je kvůli tomu, aby když si vás tam přidají kámoši, tak aby věděli nějak jakoby, kdo to je a tak dále a tak dále. Ale já tady tu aplikaci mám jenom kvůli tady tomu wrapu, takže já jsem si tam zadal taky prostě jméno, jakýkoliv jsem chtěl. Potom se vás to zeptá na číslo, to tam nemusíte zadávat, stačí dát vpravo nahoře takový skip, no a pak vám to ukáže takový Connect Fortnite, takže tam kliknete na Connect a pak si normálně přihlásíte pomocí svého Epic Games účtu, zadáte dvojfaktorko, pozor, ať ta aplikace je správná, ať to není nějaká scam aplikace nebo něco takového, ať nepřijdete ještě o svůj účet, to by mě fakt mrzelo, takže radši si to čtyřikrát zkontrolujte, že ta aplikace je správná. No a potom, co si to propojíte, tak stačí jít na počítač nebo PlayStation nebo Xbox nebo prostě na zařízení, na kterým hrajete svůj Fortnite a hned byste tam měli mít tady ten wrap zdarma. Je to fakt jednoduchý, stačilo mi na to asi minutka, minutka a půl a jak můžete vidět, tak už normálně v lokru ten wrap budu mít. Měl by to být wrap, tady ten, jest, tady ten wrap by to měl být a takhle vypadá. Můžete si ho hodit samozřejmě na různý jakože zbraně, můžete si ho hodit zase klasicky na helikoptéru, prostě úplně kamkoliv, takže je to takový wrap zdarma, je to zase taková blbůstka, ale tak zdarma, kdo by to nebral. Jinak pro ty, kteří jste říkali, že ve včerejším videjku, že nedostanu toho Venoma, tak ano, dostal jsem ho. Bylo to tak, že od jedný vyhrálo 350 duo týmů a od pěti vyhrálo 1200 duo týmů. My jsme byli 565, takže Venoma už máme, dokonce i s pickaxem, takže se můžete klidně mrknout buď na dnešní stream nebo na včerejší videjko, abyste viděli, jak jsme tady toho Venoma získali a samozřejmě taky nezapomeňte získat ten wrap. Tohle to by bylo všecko pro takový dnešní kratší videjko. Pokud je tady někdo, kdo ještě nehodil palec nahoru na tohleto videjko, tak budu hrozně moc rád, když ho tam hodíte, když ho pošlete kámošům, ať taky získají wrap zdarma. Platí to do 26. listopadu, a.k.a. novembra pro Slováky. Tak si to nezapomeňte vyzvednout včas, ať pak o tu možnost toho wrapu nepřijdete. Samozřejmě, pokud se vám videoko líbilo, tak nezapomeňte dát odběr a zvonec, ať jste tady vždycky ready. Nezapomeňte zkontrolovat, že máte follow na Instagramu. Instagram je když tak VarmyLP, ale všechny důležité odkazy máte dole v popisku. No a pokud byste chtěli podpořit moji tvorbu, tak nezapomeňte v item shopu v kolonce Support a Creator tady vpravo dole zkontrolovat, že máte napsáno VarmyLP, všechno malým, všechno dohromady. Kliknou na sem, moc jim podpoříte, vás to nic nestojí, pro mě je to obrovská podpora, takže ještě jednou díky moc všem, kteří mě to máte, moc si to vážím. A teď už je tady to video, nesmím zapomenout zakončit naší krásnou věčnou větou a hlavně mějte se krásně.